Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z tropického Stranded Deep. Tady hezky v poklidu, v noci. Jsme v naší chatrči, nedostavěné. Ale zjistili jsme, máme furt zlomenou ruku. Zjistili jsme hlavně, ale jednu podstatu, kolik je vůbec, máme hlad, zdraví je taky v háji. Zjistili jsme, nebo spíš zapomněli jsme postavit tu... sakra, postel. Takže postavíme postel. A vydáme se ještě na průzkum pak tady okolí, protože mám taky pocit, že tady... kokosy. Protože tady v okolí je pár zajímavých věcí. Myslím, že jsem tam viděl ještě pár trosek. Takže ty bychom mohli prozkoumat. Počkej, rozlomilo se to? Rozlomilo. Jo, rozlomilo. Dobře. A tam snad něco najdeme, protože třeba na nějaký takový ty... protože tady jakože ve Stranded Deep si můžete spoustu věcí udělat sami. Můžete si vycraftit i vor a takovéhle věci, ale spoustu věcí vyrobit nemůžete, jako myslím vyrobit z těchto surovin, co tady takhle najdeme. Jako z dřeva, z palmových listů nebo větví a z kamene a tak dále. Spoustu věcí vyrobit nemůžeme a spoustu věcí tak můžeme vyrobit pouze a jenom díky těm předmětům, které nalezneme právě ve vracích. Jako jsme tady nalezli třeba ten motor. A motor je právě jedna ze součástí potřebných k vystavení takového raftu, nebo prostě voru s pohonem. Že? Já teďka potřebuju, ale máme naši baterku, to je úplně skvělý, že máme baterku, tohle potřebuju. To ještě není dostavěný, to ještě není jako, ještě ne, jo. Tak prej ještě ne, hele, tohle už je, tohle ještě vůbec není. Tam to už vypadá jako, že by mohlo být a tohle, tady jsou máme tři, tady máme jedno, druhý a třetí. Dobře, tak hlavně, že o tom víme. Není tady čtvrtý ještě někde, co? To už bych asi chtěl moc, že jo. Tady jsou brambory. No dobře, no, tak. Máme tři, což je dobrý, protože minule jsme měli dvě teda jenom ty rostliny, ty juka a tak. Ještě tady zpracujeme tohle, protože já, abych pravdu řekl, tak si vůbec nepamatuju, co všechno potřebujeme na tu postel. Tak, šup. Vezmeme to, tak můžeme... Ale můžeme tu past rybí, ale tu nechci. Potřebujeme kladivo na to. Bet nemáme. A já mám nějaký pocit, že potřebuji čtyři ty lashing. V podstatě jaký ty svazky tady, jakoby provazy, takový primitivní. Já mám nějaký pocit, že potřebuji čtyři na tu postel, což... Hurá! Když se to... To vyrostlo, že to tady roste tak rychle. Pak je pocit totiž z té mapky, jak jsme letěli letadlem, takže to vypadalo, že jsme někde, že jsme v Tichomoří někde, jako Polynésie a takhle. A zrovna v takových těch místech, kde se testovaly jaderní střely. Takže tady asi díky tomu všechno roste daleko rychlejc. No. Proč furt nemůžeme postavit postel? Já jsem nechtěl zahodit, ale to nevadí. Hele, už můžeme. Jo, ale bez kladiva. Jasně, čtyři provazy, čtyři palmy a tohle. Sakra. Vždycky všechno tak odletí hezky. Dobře. Převrať se. Tak. Ne. Abychom nebyli úplně... No, to se moc nevyspíme teda, abych... Pravdu...
ne, ne, kašlu na to. máme hlad, máme hlad, máme hladu. Tady ty kokosy asi vezmeme. Když jich máme tolik, máme žízeň vůbec? Máme žízeň, no tak ono se to hodí, že? Tak, boom. Šup, jo, ten nemůžeme, jasně, boom, tak. A teď to můžeme ještě rozlousknout, máme z toho jídlo, boom. A proskoumáme to tady v okolí. A nevím teda, jestli se už vydáme někam na nějaký jakože průzkum na jiný ostrov. Já jsem ještě, jako abych pravdu řekl, nepřišel na nějaký ideální způsob hry. Týhle hry. je to tak, že si vytvoříte základnu a z tý pak se vydáváte na různý výpravy. Je to možný, protože samozřejmě si vylepšujete věci a máte spoustu věcí uskladněných a uložených a máte nějaký prostě předměty, který sebou za A nemůžete ani nosit furt většině a nechcete sebou nosit, jako třeba ten motor, že jo. Ale pak zase je problém, že jak se prostě dostanu, že jo, jak najdu cestu zpátky, protože tady ta navigace je skutečně taková všelijaká. Rychle pryč. Tak, nadechnout se. Tady je truhla. Dobře, co tady máme? Air tank. To je nadýchání pod vodou. A sakra. No, to jsem přesně čekal, že by se mohlo stát. A bohužel se to také stalo. A my nemáme žádný jakože oštěp nebo něco, se kterým bychom mohli bojovat. Možná tou sekerou. Tím si ale úplně nejsem jistý, jestli by to šlo. Hele, teď je daleko. No jo, ale prozkoumali jsme to všechno. Není tady ještě něco? Už odplul. Kde? Už je pryč? Už ho nevidím. Tak jsme asi... Už asi je OK, ne? Tady už asi nic nebude. Tady to vypadá, že to je prázdný. Jo, to vypadá, že to je prázdný. Pojďme rychle na to. A jsou už tady. Jo, jo, sakra, tak to bylo docela... Hele, tam je další troska. Tam by taky něco mohlo být. Tady si to bude muset ještě prozkoumat. Ale budeme si... sakra! On má kámoše! Hele, mě ubývá zdraví. To je možná tou zlomeninou. Ty bláho, bude muset přijít na to, jak se zachránit, protože jinak umřeme. I když to je asi jedna z posledních věcí, které by nám teďka měla dělat starost, protože jsou tady dva žraloci. Nemáme nic vůbec. A ještě aby, jasně, no, tak logicky musí mít nějakou omezenou životnost, že jo, ten tank na vzduch. Ovšem, co pak ten zapalovač, jo, zipák, zvlášť tady v tom vedru, vysuší se benzín hnedka z něho a to teda není moc dobrý taky nástroj. No, tak myslel jsem, že teda v téhle epizodě to uděláme tak nějak víc, jakože budeme prozkoumávat tady všude možně a ono ne, ono jaksi nás tady zablokovali žraloci. Hele, pojďte sem. To tady, hele, tady jsem. Ahoj, čau, nazdar. Tady, můžete mě kousat. A rychle pryč, plav.
Plav, vole, plav, dělej, a rychle, a ty, pův, a, hele, klacek. Fů, to bylo docela těsný, ale vám, to vám teda povím, jakože teda, jakože docela úplně, jo. Tohle to zahodíme, to tady budeme potřebovat. No ale to mi teďka dělá docela starosti, teda že jaksi pomalu, ale jistě umíráme, no. To je docela, nevím, si myslím, že je docela blbý. To není moc dobrý, jako. Což o to, no, jako, kdyby to šlo pak nějak jakože uložit nebo nahrát, tak není problém asi, ale nějaký pocit, že jakmile umřete, tak jste prostě mrtví. Tak můžete začít od začátku. Tady jsem byl, ne, myslím, že tady v tomhle tom. To je ten vrak, tam jsme našli, myslím, že ten motor, že jo, nebo něco. Dobře. No, já potřebuju udělat teda oštěp asi nějaký. To skákání nevím, jestli mi prospívá nebo ne. Možná na zlomenou nohu asi ne, jo. Toho radši asi zanecháme. Teďka můžu nějak jakože ten shooter. Tak, hurá. Dobře, super. To jsem potřeboval. Protože jo, já budu potřebovat nějaký to lashing, že jo. Tady. Ne, to ještě není hotový. Počkej, tady byl nějaký další. Taky není hotový. A tohle jsme teďka použili. No sakryš, nemáme žádný lashing. To je blbé, a to z toho si uděláme pak kopí nějaké kopí, ale tady vůbec nic není. No, to bude trvat ještě, než nám teda doroste nějaký teda asi. Fů, dobře, zahodíme tady kokosáka a půjdeme si nachytat asi nějaký kraby. Žeby, kraby. Tak, hele. Nazdar krabe, protože si budeme muset něco uvařit. Tak. Co to je v to? To má jako nějakou, to je jako hnízdo jejich, ne? Nebo něco. Tak. Ne, tak se tref. No, tak. Hurá. To by zatím takhle stačilo. Hele, už to dorostlo? Ne. Co? Že ne. Proč by to mělo dorůst? To bych taky mohl něco udělat v té hře a nemuseli bychom se tady takhle plahučit, že jo. No, tak, ne, campfire máme. Počkej, tohle potřebujeme, tak můžeme něco postavit, teda stěnu můžeme postavit, hurá. Povedeme to takhle doprava, jakoby, takže tady uděláme stěnu s okýnkem, bez okýnka. Tak, a můžeme rovnou asi začít. Z tohle nic nepostavíme, co? Prej už z tohle nic nepostavíme. Takže musíme jít zase na nějaký jiný strom. A tady už jí nám moc nezbyhle, tady tamhle nejbližší teda. Tak ho pokácíme. Jenže problém, že zase budeme potřebovat novou sekeru. Tahle musta už nám asi brzo doslouží. Takže to taky, na to musíme taky myslet. Kolik ještě zbývá? Ještě to dokácíme. No. Tak, kolik? No, ještě ten strom snídok zpracujeme, tak to bude dobrý. A hlavně si musíme najíst, musíme uvařit, máme jídlo. Až rozděláme, kolik je hodin vůbec? Jedna hodina. Wow, zase nám to kleslo. Dobrý, no, tak pomalu umíráme. No, tak nevím, jak dlouhý teda bude tenhle let's play, to možná uděláme tuhle epizodu a možná ještě
třetí, nebo spíš v třetí epizodě asi umřeme. Protože jak to tak vidím, tak to nám klesá to zdraví hodně, hodně rychle a tak nějak jsme přišli o sekeru. Sakra. Ty bláho, co se pokazit může, to se pokazilo. Tak. Hele, kokosy nazbíráme. Mohli bychom pak teda aspoň umřít nějakým způsobem hodným odvážného trosečníka a tedy v boji se žralokem. Tak, tady naházíme. Tak, to naházíme sem. Tak, můžeme si vytvořit. Co si můžeme všechno vytvořit? Fish trap nepotřebujeme, spear potřebujeme, ale sekeru potřebujeme. A spear. Tak, to si tady takhle dáme na naši postav. Máme teda sekeru, počkej, tohle to zahodíme zase, tady k našim věcem. Nemůžeme to přehodit? Nemůžeme to přehodit, prostě to. Ne! Tak. Takže to pokácíme zase všechno. No, ale teďka asi jako vyloženě nemá úplně cenu něco dělat pořádného, když stejně asi umřeme. Jako, ono se asi bude dát nějak vyléčit. Myslím, že tam je nějaká, jakože, vím, že jsem viděl někde na Wiki obvaz, že jestli jde udělat přímo dlaha, která samozřejmě na zlomenou nohu pomůže, to netuším. Každopádně by třeba ten obvaz hře takový mohlo stačit. To by bylo fajn. Ovšem, obvaz uděláte z látky a látka je jednou z věcí, který najdete v těch vlastně troskách nebo v těch vracích. Tak na to jsme zatím štěstí neměli. A když si tak teda říkám, tak bychom teda jakože mohli zkusit. Najezený a napitý úplně nejsme, ale pojďme teda na to. Při nejhorším toho žraloka zabijeme, nebo on zabije nás. Ale aspoň se nějak někam pohneme. Tamhle myslím, že je parchant. Tamhle ho vidím, tam byla ploutev. Můžeme tady jako někam se dostat? Asi nemůžeme se tady nikam dostat. Jakože na nějaký vyvýšený místo. Tady... Motor. To je bomba. Máme dvakrát motor. Co je tohle? Kurňa, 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 kurňa! Pojď sem, ty parchante. Tak. A, to se ti nelíbí, co? Když se s... Ja, sakra, nadechnout se. Ještě teďka lovím. Ja, kde máme ostrov? Ne, sakra. No, ty bláho, ty bláho. Ty bláho. No! No! Wow, kde jsme? Tamhle. Ne, a! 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 Jsme mrtví, asi. Asi jo. To jsem trošku přehnal, když jsem si myslel, že se dostaneme do třetí epizody. Oh! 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 What the fuck?
To celý spadlo. Ach jo.